Chytl jsem ho. Jarmil. Když do světla reflektorů půjdeš na YouTube. No. Už je o rok starší. Dáme mu tady jeho oblíbence. Jo? Tak poklad, že? Ve skleničce. Rozdráždí to semínkama. No. No, to chce sníst to sklo. Ježiš. To je trotl. Au, on hřížel, pozor, to je to zloun. Ježiš. To je až zdravý. A pak tu máme ještě něco dalšího. Momento mio. Tada. Červíci. Aha. Vyberu ti nějakého výživného. Jarmila. On ještě asi neměl červa, člověče. Tady dáme jednoho červa. Nějaký rychlý. Jarmile. To debilně, jak jsem si díval do toho telefonu, tak nevím, kde přesně jsem. Pojďte, hele, pojďme na červa. Hledej. To byl člověk, co možná bojí to červa. Ježišmarja. Já už ho má. To je blbě vidět. Snědl ho. Špatně osvětlené. Počkej, kde tu je blesk? No, připadá mi, že tak trošku jde do toho zimního, no nevím, možná, že ne. Ne. On to ještě drží, to se oklepá to. No dobře, tak si vem. Zapasník. No, půjdeš už do domečku, že?